na 11. a tedy pravděpodobně na konečném 12. místě Slováky. To je vynikající úspěch pro tu mladou slovenskou dvojici. No a končíme. Tímto párem Julia Zlobinová a Alexej Sitdikov. Oba pocházejí z ruského města Kirov, ale oba reprezentují Azerbajdžán. No a aby toho nebylo málo, tak nás tedy vlastně čeká další dvojice, která je v péči Igora Špilbanda. Na úvod to bude Růžový panter od Andreho Manciniho a potom Quickstep Sing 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 Luise Primi. Julia Zlobinová a Alexej Sitnikov by měli atakovat výkon Italů, které jsme viděli těsně před nimi. Ty by měli porazit, protože byli poslední, na posledním mistrovství Evropy na 7. místě. Známka za technickou hodnotu je docela vysoká, 31,55, jak ji zatím vidíte, je daná hlavně vynikajícím zvládnutím finstepu. Je vidět, že na tom si dali záležet možná i víc než na té předchozí části, která obsahovala krokovou sekvenci a twizzly. On ten finstep je skutečně zrádný tanec a je mu zkrátka potřeba v tréninku věnovat pozornost. Tady se to vyplatilo. Já bych řekla, že byl skutečně lepší než jak Francouzi, tak Itali. Italové byli, myslím, ty druzí Italové samozřejmě. Ale mě trošku tak nějak, nezlobte se, přijde divné, že vyloženě ruský pár bruslí za Azerbejdžan. Já to beru, když je jeden. Když je jeden, jako to máme i u nás, když aspoň jeden je tedy z toho stádu, za který bruslí, ale vadí mi to, jsou tady dva pouze takové páry,
poháry, tento a potom Rakušani, kdy ona je Češka a on je Estonec. Takže to se mi jaksi zdá, to jsou koupené páry, že jo. A samozřejmě, protože v Rusku by to byl nějaký pátý, šestý pár, tak jezdí za Azerbejdžán, se tam domlouvá docela dobře po tom rozpadu, ale myslím, že to není zrovna to jako fér. Po technické stránce to byl velmi dobrý program, po stránce programových komponent to také nebude špatné, ale přesto si myslím, že některé choreografické a řekněme až takové divadelní nápady Igora Špilbanda ten pár prostě nebyl schopný předat. Bylo to vidět, že se tam jakési grimasy, posunky snažili, ale že to zkrátka nebylo přirozené, nebylo to upřímné. Z nich to nebylo, bylo to takové hrané moc. Známka 59-82 ale je dobrá, řadí je na šesté místo, dokonce tedy i před Žigančinovou s Gažim, ale je to dané v tomhle případě vyšší technickou hodnotou, jinak ta druhá sada známek u tohoto páru je zhruba na úrovni třeba Francouzů Carnove a Jonese. Ale ta první sada, jak vidíte, může hrát také velkou roli. Co by o tom mohli vypadat?